chytal a ten nás vykolo. Pamínko, to byl tebe. Na bránu. Tam už to byl 7x a vždycky, jak jsem čekal na zápas, všakě, tak on nebyl nikde. A on se všem přemluvá, říká, že bych to znovu zkusil a říkám, no ty to už ještě dali, já už asi moc ne. Já bych vám chtěl potřeba všem hodně zdraví, štěstí do nového roku, jsem rád, že hodně štěstí, zdraví ještě jednou a na zdraví. Tak a udělám.